Jak můj kamarád ze školy, spolužák. Ano. Astrolog, že já tu pravou potkám až ve třetí třetině života. A co jsem měl dělat, že jo? Takže jsem měl čekat do 65, až ji potkám do té doby být sám. Tak to jsem samozřejmě nebyl, furt jsem zkoušel a všechno. Ale pak jsem ji fakt potkal, tady tu zázračnou ženskou. Jak se jmenuje křesním? Lucie. A kde jste Lucie poznal? Jako všechny, přišla a zazvonila. Jako takzvaně, jako na konzultaci, no. Nebo? To je zajímavý. Já to musím zaklopat, já jsem měl to štěstí. Já se přiznám, že jsem nezbalil žádnou ženskou nikdy. Všechny vás, oni vás. Oni přišli. Já zazvonili. Přátelé, byli jste svědky malého mezirozhovoru, který není úplně součástí našeho v tuto chvíli už třetího dílu. A já vás tady vítám u pokračování. Sedím stále u Stanley Bradleyho, tentokrát tady v jeho bytě na Praze 6. A povídáme si o životě, o jasnovidectví, jo. O skrytých věcech, ano. A taky o tom, jak zlepšit kvalitu našeho života. A že to jde. A ty podmínky, za jakých to jde, to znamená mít energii, být ve správném místě, ve správný čas a opakovat to správně krát, 12krát. 12 je 8, podle mě. Stanley, jak pak prosím teda raketově začala stoupat v těch 90. letech ta vaše známost, popularita, práce? No tomu nebudete věřit. Já jsem napsal první knížku. Ano. Tohle je neuvěřitelná moje první kniha. Ano. Takovýhle paperback. Mm-hmm. A to jsem napsal jako první, mm-hmm. Jak věštit a tehdy mi nabízeli 100 000 autorského honorář, mm-hmm. A já říkám, ale pane doktore, já jsem věštec a ne blázen, jo. Já vydělám 3 miliony. No když myslíte, já říkám, no vy byste je vydělal taky. Jsem to vydělal jsem 3 miliony, jsem si koupil prvního Mercedesa. Já se z toho. Ale prostě jsem to tomu věřil, prostě jsem to... Tohle to jsem si sám vydal, sám mm-hmm. jsem to nechal vytisknout. Mm-hmm. Měl jsem to plný sklep, 30 000 kusů, takže to byl vlastně bestseller. Mm-hmm. Jo, protože tehdy bylo 30 000 kusů bestseller, dneska je to 10 000. Mm-hmm. Tak já jsem, moje první knížka byla bestseller, dělal jsem 3 miliony, koupil jsem si první Mercedesa. A pak jsem právě si mohl začít dovolit si hrát a nespěchat jako s vyděláváním peněz z těch nemovitostí, tak jsem to přestal dělat, udělal jsem si jazykovou školu. A to proto, že jsem se chtěl naučit anglicky, protože mě někdo udal za komunistu a nikam jsem se nikdy nedostal, mm-hmm. Tak jsem neměl motivaci. Tak jsem říkal, co já budu platit za školu a nerad někam chodím, tak si udělám svoji, ne? No a bylo, měl jsem svou jazykovou školu. A jak, kde jste nabral obsah té knihy? Nebo tam byly spíše jako prostě popis praktických věcí za tu dobu, tak jak to dělám? Co už, vlastně vy už jste psal o tom, jak pracujete, jak to dělám, no. Co jste vypozoroval, no, no, jaký no. Jsou vzorce opakujících se chyb. Ono to vypadá jako obrovský tajemství a když se na to člověk jakoby zaměří, tak pravděpodobně se zjistí, že jsou to stále ty též opakující se. To, co jsme si tady řekli, dá tomu maximum energie, všechno má svoje hranice. Ano. Musím vědět, na co se mám ptát toho podvědomí, aby mě mohl odpovědět. Když se tam blbě, odpovím i blbě, když se tam dobře, odpovím dobře. Rozumím. A to je základní věci. Rozumím. Takže touto knížkou jste vešel jakoby pak do té širší známosti. Přesně, protože nebudete tomu věřit, zase jsem zmotivoval ty myšlenky. Šel jsem normálně, jako neznámý člověk, jsem šel do České televize. Ano. A říkám tomu vrátnému, já chci k těm moderátorkám toho pořadu Sama doma a chci tam představit svoji knížku. Jsem spisovatel. Vrátnému? No vrátnému. Vrátný tam zavolal. No. Nebudete tomu věřit. Budu. Normálně přišel někdo a říká, pojďte nahoru, tak jsem šel nahoru, jsem jim to dal. Já jsem sebou rovnou vzal ten dárkový koš, kde byla flaška kafe, takovýhle drobnost jenom. Normálně mě vzali do vysílání, neuvěřitelný prostě. Jako rovnou? Bez... Rovnou, jako. To je výborný. A teďko, ale to a co byla... děláte? A já říkám, no já jsem věštec. A teď vás nikdo nezná. Já říkám, tak protože jste mě sem nezvali, když mi tady vemete, tak už mě budou lidi znát, ne? A
šel jsem do, třeba jediný časopis, který tehdy byl Astro. Ne? Mm-hmm. Tak jsem šel do Astra dát si inzerát na svoji, já jsem měl i seznamovací agenturu a jazykovou školu. Mm-hmm. Jsem si udělal seznamku, ne? Jsem říkal, tak ušetřím lidem ty starosti s tím se poznávat a rovnou jim řeknu, kdo s kým bude, hotovo. Já jsem si to představoval tehdy a ono tak bylo, ale jo. A tak jsem šel do toho Astra, říkám, já si chci dát inzerát a chtěl bych na celou zadní stranu. Ona říká, no ale to bude 50 tisíc, já říkám, je to jedno. Já jsem měl ty 3 miliony z ty první knížky, tak jsem nosil peněžence 500 000 tehdy. Já říkám, to hned můžu zaplatit. No tak ona přišla s tím, že jako jeden je málo, ať si dám aspoň 3, ne. Já říkám, no tak já si zaplatím 3, klidně hned, mě to je jedno. Ale musíte se mnou udělat rozhovor. Hmm. A jaký rozhovor? A já říkám, no já jsem ještě největší na světě. A když vás nikdo nezná, říkám, no, protože jste o mě nenapsali ho. Tak moment, já přijdu, šla za tou šéfredaktorkou, s to se mimochodem kamarádím do dneška. A to je kdo? No to byl Astro časopis. A ta šéfredaktorka? Jo, tak to bych se... Ne, nebudu. Já to nepamatuju, protože to Astro skončilo asi za 10 let, protože to někomu prodali. Ano. A ten někdo tam nechal toho jednoho redaktora, který dělal všechno, a řekl, že dokud to bude vydělávat mu 50 tisíc, tak to bude dělat a pak to přestalo vydělávat 50, tak to zapík, takže už to 20 let nefunguje. Ale já jsem ji našel, jo, protože jsem někde našel ty jména z těch smluv a zavolal jsem ji a domluvili jsme se a sešli jsme se na kafe. A já tehdy mě zavolala, já jsem tam přišel a ona říká, tak vy prý jste ten věštec, jo, tak co byste mi teda vyvěštil? Tak já jsem vytáhl takhle svazek klíčů, já jsem věštil klíčem na niti. Tehdy. Tak jsem tam dal jeden klíč, na který jsem měl tu nit. A... Tím jste napodboval kivadýlko, nebo to byla vaše spontánní? To byla moje spontánní. Vy jste to jako... tak cítil? Já jsem se tak uváděl do nižší hladiny vědomí. Jo? Nižší? Já jsem, no. Vy tomu říkáte nižší? Já tomu říkám nižší, no tak ono se tak jmenuje. Změněná, ano. Takže já jsem vlastně vytáhl ten klíč na ty niti, tím se uvedu do nižší hladiny vědomí a pak ty odpovědi vidím jako na filmu v tom plátně, jako v tom podvědomí. Tak jsem vytáhl ten klíč a říkám, tak vy jste rozvedená, máte dvě děti, ale vy jste vlastně bisexuálka, takže vy vlastně ani nevíte, jestli je chlapa. Jdeme vedle, jdeme. Byl jsem tam hodinu a pak říká, hlejte, a nechcete o tom psát, jak to děláte, no a to je tahle knížka. Jo, takhle. Takže zaplatil jsem 150 tisíc, dali mi teda 3 inzeráty a začal jsem psát tuhle knížku vlastně pro ně, pro ten časopis Astro. Do každého čísla, to byl týdeník, tehdy myslím, tak každý týden jeden díl. A vy jste byl pracovitý, vy jste s tím problém neměl, ne, vám to ne, chodilo? Ne. Já jsem byl pracovitý hodně, já jsem dělal takových 14 hodin denně z začátku po revoluci. A když tam bylo předposlední kapitola, tak mi zavolal, to si pamatuju, to nezapomenu, doktor Těšinský, byl ředitel, generální ředitel Květu, Astro a ještě asi 5 časopisů pod to padalo a ten mi říká, hejte, mně se to líbilo, ta knížka, takže my bychom vám to vydali. Já říkám, no kolik mi dáte? No normálně dáváme tak 40, ale vám bychom dali 100. A já říkám, pane, to dali právě, já jsem ten věštec, ne ten blbec. A on říká, a co byste mě teda jako vyvěštil? A já říkám, no... Tak zase jsem vydal ten klíč a říkám, a jenom abyste viděli, jak jsem věštil dřív, jo. A já jsem takový bezprostřední, jo, a říkám, no, tak Němci to chtějí koupit, protože oni to měli napůl s Němcema. Němci to chtějí koupit, ale vy za to chcete 25 milionů, oni vám chtějí dát jenom 15. Takže oni už obchází ty akcionáře a za chvilku to skoupí a budete druhej. Ježišimaria, přijďte zítra. A hned svolal poradu a všem dal podepsat, že přednostně musí akcie prodat jemu a ne Němcům. Jo. To je mu zachránil. Jo. No a pak jsem to teda fakt vydal takhle a opravdu Mercedes. Mercedes. A pak jsem do té televize jsem šel. Oni mě pozvali pak ještě víckrát. A tam byla taková veselá příhoda, jo. Tady máme věžce, on vám tady bude odpovídat na dotazy a teď přišla ta moderátorka a říká, ale to tam nějaká zlá paní napsala ten dotaz, že jako když jste tak chytrý, tak proč jste popátý ženatý, jo. Že je to zlá paní a ten režisér tam byl u toho a říká, já říkám, ne, ona, to je asi moje bývalá žena, ale ona neví, že já už jsem po 6. žena.
takže má trošku sklos, jako má mezery, jako v těch mých. A on, Ježíši Maria, fakt, jo. A ten režisér říká, no Marienko, ale jako když budeš se chtěl učit lyžovat, tak taky nepůjdeš na lyžaři. Takže proto může radit, že to má vyzkoušený, ne? Ale to jenom zase je důsledek toho, že ten astrolog mi řekl, že tu pravou potkám. A jedna psycholožka, s kterou jsem se kamarádil, tak mě řekla tehdy, že asi proto jsem neměl potkat tu pravou, abych se mohl věnovat té práci, protože já jsem fakt dělal 14 hodin denně a to bych rozbil všechny rodiny a nic by nefungovalo. Tak, že jsem měl teda pracovat a přinést nějaký přínos pro lidstvo, což si myslím, že je, ty moje objevy jednou by mohly být uznány jako přínos, jo, na co jsem přišel. No tak takhle byly moje začátky, no. No, vy jste v jednu chvilku byl opravdu všude. Tam pak, já si pamatuju ty devadesátky, vy jste byli, patřil a stále jste, ale teď mluvíme o tom, o těch devadesátkách. No tam taky byl ten hlad, že jo, to byla ta radost. Jo, a všechno bylo dovolený a ty televize byly otevřený všemu. Ty Tomáš Pfeiffer přece měl ty svoje seance s těma rukama, že jo. To... No, ale že jo, televize to dávali, to už je dneska nemyslitelný. To už by klub Sisyfos zašlapal do země. Tehdy to byla opravdu otevřená společnost. No a tehdy se mě povedlo, že jsem našel dvě unesený dvojčata, pětiletý, tak o mě dokonce Česká televize natočila dokument, který byl vysílený 29. prosince, někdy 95. Takže to by taky dneska nebylo, protože by nikdo mi nechtěl udělat reklamu, že se někomu něco takového povedlo. Ale tehdy já jsem těma příhodama zásoboval novináře a ten jeden o tom napsal do Květů a on si sehnal sponzory a on do té Albánie, kde jsem řekl, že jsou, tak tam jel a on je našel. Ale v té knižce, pak napsal knížku, ale tam už o mě nenapsal. Ale v těch květech, to už si přisvojil, že je naše. To už si přisvojil, ale v tom... No a teď ta Česká televize o mě natáčela ten dokument, protože mě se podařilo najít těch dětí víc. Jo. A to už bylo tak zásadní, že to o mě jako natočili. Jo. A teď jsem jim řekl ještě tuhle poslední příhodu. Dal jsem jim telefon na tu paní, ta paní mi řekla, že když ty moje informace povedou k nalezení těch dvojčat, takže mě dá 100 tisíc. A oni se našli, ona pak přišla a řekla, víte, já jsem to dceři dala ty peníze, ona řekla, že to byla náhoda, že vám to nechce dát. Ale oni ji zavolali z televize, ona potvrdila, že jsem fakt řekl, kde ty děti, že jsou v Albánii, že jsou 10 kilometrů jižně od Tirany, že hlídají dva lidi, kteří mají své tři děti a tyhle ty dvě hlídají. Ten jejich otec byl rakouský nějaký doktor toho, jako ten geolog nějaký hledal ty kameny a učil na Vysoký v Tiraně. To jsem řekl všechno, že tam učí na Vysoký, že má ty děti u těchto těch lidí a že za nima jezdí jenom na víkend. A přesně tak to bylo. A tak ona mi řekla, že teda, když nechcou těch 100 tisíc, takže to ty televizi řekne, tak jen to řekla. A oni řekli, hej, to je tak zajímavý, že my to přijedeme natočit. A ona jim neodevřela. A pak právě se mi přišlo omluvit. Říká, že je furt tak fascinovaná tou mojí, že přesně i ty lidi, že jim bylo tolik, že měli i ty děti, že ty byli 10 kilometrů jižně od Tirany, že ten Rakušák potom, že ten novinář objevil, tak se musel ozvat jí matce. A ta matka mu řekla, když mi dáš 500 tisíc, tak si parkantin nechal. A ona říká, tohle nemůžu přeci umožnit, aby to natočili. Ježišmarja. Chápete, tak já se nemohu být slavný jenom proto, že tam... Ale já jsem zjistil, že u těch ztracených dětí byl vždycky takovýhle problém nějaký. Takže že to nebylo čistý od těch rodičů. Nebylo to čistý. A že vždycky, jak se to hraje na toho jednoho skvělého rodiče, že vždycky už je tam nějaká disproporce. A pak mě přiznala, že si našla nějakého, jí bylo 25, jo, ty holce. A pak mě přiznala, až když mi to přišla říct, že jim nemohla odevřít, že jim to nemohla všechno říct. Takže to byl vlastně její milenec, který ho jí dcera přebrala. Měla s ním ty děti. A pak se s ním rozvedla, protože potkala nějakého 20-letého chlapce, který restituoval nějaký činžáky v Karlových Varech. Takže to přeci jako je jasný, že potom jemu ty děti vadily, tak je nechtěl, takže ona se jich klidně vzdala, jenom protože měla restituenta. Stanley... Tohle to přeci nemůže říct do televize. Když jste takhle viděl, Stanley, kolik je vlastně té bolesti a bohužel i falše mezi lidma. Strašný. Měl jste někdy jako chuť nad těma lidma zlomit hůl, anebo jste se tím dokázal tak jako trochu bavit a pracovat a vnímat to jako takový jeden velký hrnec
lidského života, těsta. Můžu vám říct, že některé ty příhody jsou tak otřesné a přesně podle toho, přesně platí, že sdělená starost je poloviční starost, sdělená radost je dvojnásobná radost. Tak přesně podle tohohle hesla některý ty lidi mě chtějí zasvěcovat a chtějí se mnou, abych s nima sdílel tu jejich bolest. A já říkám, hlejte, neříkejte mi to, mě by to zabilo, já mám 2000 klientů ročně a nikdo nechodí s ničím pozitivním, to jsou všechno problémy. A já, kdybych to měl sdílet s těma lidma, tak za 14 dní jsem mrtvý. Jo. A takový případ se mi stal teď přes 14 dny. Jo. Paní mě volala, že neví, že chce skočit pod vlak, jo, že je jí 57, jo, a že v květnu, že jí spáchala dcera sebevraždu. Jo. A já říkám, no ale mě intuice říká, že vy jste se na ní vykašlala úplně a zaviněla jste nějaký její problém. Jo. A ona říká, no víte, když jí bylo 6 let, tak já jsem ji nechala samotnou doma a ona se bála a šla mě hledat a protože byly dveře zamčené, tak vylezla z balkonu a jsme byli v 6. patře, jak spadla dolů a ochrnula. Přežila to, ale ochrnula. Já říkám, no ale to už bych sešel skočit po ten vlak tehdy. Jo. A ne teď, když jí bylo teda 29 nebo 30, jo, tak prostě... A teď ona chtěla vědět, proč se to stalo. Jo. A to už je to, co mě do toho jako vtahuje. Aha. A já jí říkám, hlejte, ale mně to připadá, že ona byla nějaký ninja, jo, v bývalém životě, co, jak spáchala tu seberu, až ona říká, ona se propichla nožem srdce. A teď tohle to prostě jsme takhle probírali. A teď já jí říkám, no hlejte, ale ona si připadala jako kul v plotě. A vy máte to osobní číslo 4. Manžel má taky to osobní číslo 4. Její bratr, o 2 roky starší, váš syn má číslo 7. Tak vy jste si všichni žili svůj život. Tím, že jste měli pocit osamocení a samoty, tak jste ji nevnímali, protože jste si mysleli, že to je normální, že takový jsou všichni, ale ona taková nebyla. Ona neměla ten pocit samoty, ona potřebovala 3x větší péči, kor po tom úrazu, než předtím. A vy jste si žila, všichni jste si žili svůj život, manžel od nich odešel, když právě se stal ten úraz. No a teď vy jste si prostě všichni žili ve svém nějakém klubku, uzavřeným a jí jste do toho vůbec nepouštěli, takže ona si připadala jako kůl v plotě. A teď jsem jí řekl tyhle věty, já to namlouvám, jo, na diktafon těm lidem ty odpovědi. Aha. A ona mi za 2 dny volala, já jsem zrovna jel sem do Prahy a řídil jsem auto a ona mi říká, hejte, jako já jsem našla její jako nějaký dopis na rozloučenou a tam byly přesně ty věty, co jste řekl, jo. Já říkám, tak aspoň vidíte, že jsem měl pravdu, že jo. Stanley, když dojde na člověka takováhle jako takovýhle stav a začne říkat, já za to můžu, nebo spíše já se s tím neumím vyrovnat a mám chuť spáchat sebevraždu. Vidíte v tom spíš jakoby projev náležité lítosti anebo specifický projev sobectví, kdy vlastně člověk není ochotný přijmout něco a dokonce chce pokračovat vlastně v ublížení, akorát už ne někomu jinému, ale sobě. Já v tom vidím pozdní lítost. Protože ta prvotní lítost měla přijít, že ji nechala doma samotnou tu jako 6letou. Že? A pomůže něčemu, když si veme život? To jsem mi řekl, já říkám, hlejte, musíte se uvědomit, že za prvé vám to nepomůže a nikomu jinému, za druhý máte ještě toho syna, za třetí je potřeba v sobě zpytovat svědomí a napravovat to, co jste pokazila, protože to jde i mentálně. A za další... A já právě proto jsem jí jako proto chtěla věštit, proč se to stalo. Já říkám, a těch důvodů bylo 10. Jo. A jenom vy jste byla ten jeden, druhý byl ten brácha, třetí byl ten otec, jo. Čtvrtý byl osud, pátý bylo to prostředí, v kterém jste prostě byli, šestý byl ve vašich rodičích. A ona říká, no rodiče mě odložili. A už jsme byli u toho. Já říkám, no ale tady to vidíte, to zabředáváme dál a dál. Takže bylo 10 důvodů a vy kvůli jednomu chcete skočit pod vlak. Jo. Prostě nepřivlastňujte si to, jo. Jako no, neberte to. No, přesně, jo. Já říkám, no, nemáte jako, když jste si život nedala, tak jako je problém a tím si pokazíte, ona ji pokazila už ta dcera, aby to máte napravit, jo. No. Abyste si tu karmu nepokazila ještě víc, jako v tom rodinném systému, protože ten už byl pokažený a vy máte pro toho syna a pro ty budoucí vnoučata napravit tu karmu, kterou pokazili už vaši rodiče
A protože ji nikdo nenapravil, tak proto došlo k tomu úrazu té dcery, protože ten osud tím chtěl napravit něco, co se pokazilo a pokroutilo. A nikdo to nerovnal, tak to jede dál a jede to dál, až spáchala sebevraždu. A jede to dál, dokud to někdo napraví. A vy spácháte sebevraždu, ale komu tím pomůžete? Pokroutí se karma ještě víc, než byla, místo, abyste ji narovnala. Že? Takže takhle to těm lidem vysvětlo. Tak mi řekla, že se jí ulevilo a že teda sebevraždu nespáchá. Já říkám, no vy nemáte proč nejpůl zebe takové, byste ji stejně nespáchala, jenom to si chcete ulevit a odůvodnit si tím ten pocit viny. Jo? Takže dá se vysvětlit úplně všechno. Hmm. A to je to, jak pomáhám těm lidem. Ale já jsem jí řekl 10 důvodů, proč se to spáchala sebevraždu. A tohle už bylo navíc dalších hodina a to jsem za to nic nechtěl a to jsem jí jako říkal zadarmo a ještě ke všemu za jízdy v autě. Jo. Takže to jsou prostě problémy, s který jako za mnou nikdo nepřijde. To, co mám. Jo, jeden člověk za mnou přišel, za co má utratit 100 milionů. Jo. Tak to bylo radostný. Zase mu řekl, jako, to prodával za 100 milionů nějaký plynový ty nádrže na plyn někde v Itálii, jo, nějakou plynovou stanici. A tak ten se mi zeptal, za co to má utratit, aby jako to bylo smysluplný a aby to vydělávalo peníze. Aby to. Hmm. Tak to bylo dobrý, to bylo pozitivní. Ale jinak jsou to sami takovýhle problémy. No. Takže já jsem pochopil tu odpověď tak, že člověk jako pomáhá, ale musí to brát v dobrém slova smyslu tak trošku technicky. A nemůže se úplně do toho jakoby pokládat, protože by došlo opravdu k té sebelikvidaci. No, to jo. A já jsem teďko natočil takový podobný třídílný video s velice zajímavým mužem, bývalý elitní kriminalista Emil Svátek. A on byl na vraždách a on přesně mě používal jakoby ten šestý smysl. A já jsem mu kladl podobnou otázku, jestli jako v určitý chvíli vlastně už jako neměl chuť zlomit hůl nad lidstvem, když oni tam fakt někdy prostě viděli děti mrtvý a tak dále. A on mi odpověděl velmi podobně. Ne, to se musíš odosobnit a ty tam máš materiál a ty s tím materiálem prostě pracuješ. Jasně, nesmí se člověk dostat do stavu, kdy to sdílí. Jo. A to je jak psychiatr, tak policajt, tak já. Hmm. A ještě jiný profese. Hmm. Lékaři, jo, protože taky se setkávají s tou smrtí, tak prostě člověk nesmí podlehnout a nesmí to nechat dojít tak daleko, aby, a ty lidi by to chtěli, abych to s nima sdílel, to samý ten policajt, to samý ten lékař, to samý ten psychiatr, ale nesmí člověk do toho sklouznout. Jo, to víte, že mě zajímalo, jak ta holka vypadala, protože tam musela být krásná. Já jsem říkal, hele, ona byla narozena bez znamení hada. Já říkám, to muselo být takový sluníčko, tam měla umělecký talent, aby vymýšlela úžasné věci, měla talent napsaný, na fotografování. Ale vy jste nikdo jí ten prostor nedal. Ona se ležela na posteli, byla sama, nikdo se jí nevšímal. Takže, a to všechno, to si uvědomila ta ženská, a pak mi furt brečela a volala, že jsem měl pravdu a že teďko, co má teda dělat. Jo. No, tak říkám, napravit karmu toho rodinného systému, která je narušená už x generací zpátky. A kdyby se narovnala, a jestli by ta holka přežila, kdyby jako se mě zeptala dřív, já říkám, no samozřejmě, ale on by se ani nestal ten úraz, kdybyste mi zavolala. A první, co jsem zjistil, ne, jí říkám, a to říkám všem, jo. Jaký vás napadnou 3 čísla, když se na vás ptám? A na nevědomý úrovně jsem se ptal, jako kolika letá se chová, jo. Já mám 7, 14, 21. No. A ona mi řekla 3, 7, 12. Jo. To znamená jako nedospělá. Vy tam aspoň máte tu 21, takže je tam ta dospělost, jo, tam lítá. Ale u ní ne. Takže se choval jako dítě. Takže, a já tvrdím, že to je můj největší objev, že vlastně lidi se chovají potom jako programově, jako roboti, a dělají to, co se očekává, co se má, ale ne to, co by chtěli. A proto je potřeba nejdřív dospět, aby jsme mohli žít svůj život. A to je ta, teď jsme na to vlastně kápli, co je důsledkem, jo. Že potom ty lidi se chovají pudově, přijde první partner, tak si ho vemu, protože se to očekává. Ona ještě řekla, že jí máma nutila, aby si vzala zrovna tohodle, to byly jí známé, jo. Hmm. Takže ty lidi se dávají dohromady, mají děti, protože se to dělá. Jo, ale ne, že by měli děti jako vedlejší produkt dobrýho vztahu z lásky, jo, což by mělo být. No a pak by to takhle nevypadalo. Že? Takže to jsou ty důsledky a příčiny, které já rozkodovávám. A myslím si, že tím jako pomáhám lidem víc, než ty peníze, které jsou jako směšné, protože když si vezmete, kolik dneska co stojí, tak jako... Úplně nás odnaučili závislost na penězích, jak to teď lítá. No.
Stedle, vy jste ze začátku našeho povídání asi dvakrát zmínil, že dřív byl život hodně krutej. Moje otázka je, jestli to znamená, že teď jsme změkčilí a tak trochu nevíme, co se sebou a neumíme dospět. Jsme překvapení, když přijdou nějaké skutečně těžké životní věci, úraz, smrt, těžká životní zkouška. Jsme jako lidstvo změkčilejší? Vidíte nějakou nedospělost nás, lidí, zejména teď západu téhle doby? No to určitě. Já si myslím, že když by se člověk zamyslel nad tím vývojem lidstva, ano, nebudu brát to, co bylo před rokem, já nevím, 45, jo, ale když to máme jako po válce 48 a dál, tak si myslím, že to bylo takový těžký, ty komunisti tomu dávali jako těm lidem zabrat. Bylo to, byli nuceni žít v nějaký ohradě za nějakých podmínek, které si oni určovali. A tvrdil lidem, o jim se nestarejte, nepřemýšlejte, na to jsme tu my a vy koukejte, drže hubu a krok a mějte děti, ať jste na nás závislí a my vám dáme jídlo, bydlení a práci. A potom vinkla revoluce, najednou začali mít lidi peníze, najednou začali mít svobodu a to jak ty Rusové, ty taky nevědí, co s tou svobodou. Jo. Hmm. A najednou ty lidi nevěděli, co s tou svobodou a začali ji zneužívat, začali krát, začali vlastně podvádět ty druhý. A to, co ale z toho vyplývá pro tu společnost, to, co já jsem vypozoroval, že se přestali zajímat o svoje děti, přestali se jim věnovat. Protože najednou neměli čas, protože šlo vydělávat peníze. A tam začal ten kámen úrazu u těch dětí, kdy nedostali to, co měli, nevěnovali se jim rodiče, začaly být děti ulice, začaly ty drogy, protože ty děti si nevěděli rady, takže každý dítě je závislý. Takže každý dítě je závislý? No, na rodičích, že? Na rodičích. Aby jim dali jídlo a bydlení. Aha, vy tím chcete říct, že když není možnost naplnit a odžít přirozenou závislost na rodičích, no, tak vlastně si to dítě začne nacházet jako náhradní závislost. Chlast a drogy. Chlast a drogy. Přesně tak. A to se stalo. Takže teď máme generaci teda feťáků, zbytečných lidí, kteří si nevědí rady se životem. Případně počítačových závisláků. No to je vlastně stejný, to je únik od reality. Ano. Takže tohleto jsem vypozoroval tím, a to asi nemusím být žádný lumen a věštec, jo. Takže to si určitě plno lidí jako uvědomilo, akorát, že to nedávají do souvislosti. Proč ty lidi se takhle chovají? Proč se přepadávají na ulici? Proč já nosím pistoli? Jo, já musím nosit pistoli, protože já se nechci prát a kdyby mě přepadli nějaký chlapci někde tamhle u metra a chtěli po mně peníze, tak já klidně zastřelím, protože já jsem byl už 4x napadený a skončil jsem v nemocnici s otřesem mozku, tak po pátý rozhodně ne. Jo. A mohli jste si za to? No v těch vůbec předchozích případech? No v žádném případě. Dovolte mi naprosto rouhačskou otázku. Nebyla ta 4 přepadení vyvolána tím, že nějak jste třeba měl tu pistoli, nebo nepřitahoval jste to tím? Ne, já díky té pistoli se cítím jako silnej, sebevědomý, takže naopak odrazuju ty grázly, aha, protože oni cítí tu sílu a vůbec na mě nejdou. Jo? Uh-huh. To zrovna se mi stalo, když jsem ji neměl. Jo? A je měl doma pod polštářem třeba, jo? A zrovna jsem ji neměl u sebe a byl jsem napadený. Jo? Takže jsem zjistil, že když ji mám, tak se cítím tak silnej a takovou auru silnou okolo sebe vyzařuju, že si to nikdo nedovolí. Jo. Tehdy jsem ji teda měl, jak mi napadl ten chlap na tom, v tom baráku, tak to jsem ji měl, ale nebyla ale situace, byl, to aby byl blázen, to byl blázen, který prostě sáhnout po ní, tak by vystřelil. Nechtěl jsem jako riskovat, věděl jsem, že by mě zastřelil, že bych nestačil, protože on už to měl natažený a nabitý, že jo? Já než bych to vyndal na tah, tak je po mně. Stanley, vaše pevnost hraničící s tvrdostí mě fascinuje. Ne, musí člověk být jako. No ale chápete, že z duchovního hlediska, když bych tady teď jakoby uvozovky mentoroval, věta, klidně bych je zastřelil, je vlastně strašná? No tak jako není tak strašná. Omlouvám se, na rovinu. Nedivím se a na rovinu je to tak, že 3x jsem skončil s otřesem mozku, 3x. Jo. A tady hrozí, že ještě jednou, tak mě někdo zabije, protože já věřím tomu, že když někdo má otřes mozku, tak se mu může udělat kdykoliv nádor a nikdy se to nebude přičítat tomu, co vás někdo praštil do hlavy. Jo. Rozumím. A já teda ale to vím, protože vidím dál. Jo. Takže já cítím, že ještě jeden otřes mozku a udělá se mi nádor a nepřežiju to. Jo.
tak tomu já musím zabránit a musím se ochránit za každou cenu. A tahle ta doba, která sebou nese to, že nás neochrání stát, že ty rodiče se o ty děti nestarají a že jsou schopni vás zabít na ulici, jo? Že jsou schopni vás kvůli 5 koruně nebo kvůli tomu, že jsou svetovaný, nebo to vidíte, co dělají v těch autech. Jo? Tak, co dělají v autech? No, včera jsem četl, že nějaký chlap stál na červenou v Audi a ten člověk, co stál jako na přechodu, tak mu na to auto plivnul. Ne? No a pak mu do něj kopnul a on teda vylez ven a ten agresor ho zbil, takže mu přerazil sanici, takže nejenom, že mu kop do auta a plivnul na auto, tak ještě mu přerazil sanici, když vylez a chtěl se ho zeptat, proč mu kope do auta, proč mu plive na auto. Stanley, můžu trošku provokovat teď? No. Já žiju v úplně jiném světě. Já o tom vůbec nevím. Já teď to přeženu, jo. Můj svět je laskavý. No, plnej úsilu, jenže já nejsem takový. Já jsem rváč, bývalej. Ale v současnosti, jako prostě asi nemůžu jako odpustit pocit, že maličko to svým pojetím světa přitahujete. Ale vy jste boxer života. Takže já to říkám s velkým respektem a není to míněno jako kritika. Ale je to prostě jiný typ jakoby vnímání života. Já si nechci nechat nic líbit. V tom je ten problém. Já si nechci nechat nic líbit. Vy jste mě rozespál, že jste to nazval problémem. Vy jste ten duchovní člověk, který říká podle toho desatera, že jo, tak kdo po mně kamenem. No tak... dospěl jsem k tomu, ale já jsem taky jako rapil, to já bych to jako uměl, já jsem, že jo. Já si myslím, že ne, na vás je vidět, že když po vás někdo hodí kamen, tak vy mu řeknete, máš... Ale já taky jsem takhle, když někdo mě napad, tak já mu říkám, hele, ty máš problém, i tebe máma mláčela nebo táta. A tím to jako dřív to jako stačilo. Rozumím. Ale dneska už ne. Dneska ty lidi, jestli jsou setovaný, jo, tak už tohle rozumím. Už tohle ta domluva v uvozovkách jako nestačí a ten člověk vás klidně napadne. Ale já věřím tomu, že tu zbraň nikdy nepoužiju. Ano. A že ji mám jenom pro to posílení té sebedůvěry a proto, kdyby náhodou, jo. Jednou se mi stalo, že mi někdo nedal přednost, to jak se chovají lidi v autech. Nedal mi přednost, prostě mi tam vyjela hotovo, jo. Tak jsem mu prostřílel gumy. Ne, tak já jsem jenom na něj posvítil, že jako mě omezil, což by mohl, kdyby byla jiná situace, ale ne, když já si jedu po hlavní a on z vedlejšího. On zastavil a šel mi rozkopat auto, protože on měl ošklivější auto než já. Jo. Mm-hmm. Tak já jsem vydal tu pistoli, natáhl jsem ji, a on když to viděl, tak se otočil jak na obrtlíku a šel zpátky, se do auta odjel a bylo po konfliktu. Já musím jako přiznat, že tohle považuji za závažnější téma, než jako by se to jevilo. Že to nevnímám teď jenom jako takovou jedno z dílčích témat. Říkám to s plným respektem vašemu obrovskému jako prostě dílu. Ale jenom si dovolím třeba za sebe říct, že v 90. letech, když byly takzvaně ty amnestovaný a tak, že byla to divoká léta, tak i mý kamarádi začali si pořizovat zbraně, chodili na střelnici. A já jsem si tehdy jakoby jednou provždy musel určit, jak to udělám se zbraní. A opravdu jsem se chvíličku díval, jako, a pak jsem to říkal, ne Igore, jakmile to budeš mít u sebe, tak nějakým způsobem lákáš energii zbraně, těch střelný zbraně a vždycky prostě věř tomu, že buď se z toho vykecáš, nebo zdrhneš, nebo to přepereš, ale prosím vás, milí diváci, teď neříkám, že mé řešení je lepší, jenom jako chci prostě říct, že asi i v tomhle máme jakoby tu úžasnou svobodu toho řešení. Jo, to máme, ale já jsem si vybral tu svobodu toho, že už nechci nikdy být napadený. Rozumím. A já proto udělám cokoliv. No ale jestli to nepřitahuje tu možnost toho napadení. Ne, to bych asi už vystřelil těch nábojů asi hodně, ale právě tím, že mám tu sílu větší s tou zbraní, že vím, že se ubráním, že vím, že už mě nikdo nepřidělá otřes mozku, tak si myslím, že právě odradím ty agresory, že se bojí už předem, aniž by věděli, že já tu zbraň mám. Rozumím. Tak, protože a to si jako musíme přiznat. A kdyby se dělal pokus, jo, a šlo by 10 lidí do nějakého souboje s nějakýma gaunerama a 5 by mělo zbraň a 5 ne, tak věřím tomu, že těch 5 budou zbytí a ty druhý projdou a ty se jich ani nevšimnou. Tak tohle ta je moje teorie, že já budu silnej, že vlastně to nebudu potřebovat použít, ale že mám tu jistotu, protože v čem máte jistotu? Dneska vůbec nikdy v ničem, jediný, že umřem. A já
fakt už na sebe napadaný, protože fakt jsem byl třikrát a třikrát otřes mozku a Stanley, to jsem tedy, že už zopakovat teda neumožním nikomu. Ještě máme jednu jistotu. Je to jistota opětovaného úsměvu. Jo, to je hezký, ale když potkáte feťáka, který je rozhodnutý vás okrást, jo, a vy mu to neumožníte, tak nevím, jestli se budete usmívat, až na vás vytáhne vystřelovací nůž, což se mi stalo, až na vás vytáhne vystřelovací kudlu a bude chtít, abyste mu odezdal, co máte u sebe, tak já věřím tomu, já to úplně vidím, tu situaci, vy mu to dáte a řeknete mu, Bůh tě ochránil a on se nad tím zamyslí a bude se stydět třeba 10 minut a vy projdete, akorát, že přijdete o tu peněženku, no ale Stanley, já věřím tomu, že vy jste ty člověka, který to přežije. Já jenom ještě znovu potřebuju říct, že tady opravdu to teď neříkám ve smyslu, že některé řešení je lepší, jenom prostě je to silné téma. Je to silné téma. A naopak ještě cítím potřebu, milý Stanley, říci, že jako to, co říkáte i o té zbrani, mi perfektně zapadá do obrazu života, jaký jste vedl a díky kterým vlastnostem jste vlastně dosáhl hodně velkých úspěchů. Síly, bohatství, průraznosti, dynamičnosti. Vy jste pro mě vzor člověka, který takzvaně umí používat život, umí používat dary. Jo. Já se to stále učím a myslím, že to umím jenom, jak vy rád říkáte, ty procenta. Já jsem tak na 40-50% používání svých darů. Já si myslím, že víc, já to vidím tak 60-70, ale je to bohužel ta doba, když se na to podíváte, na tu černou kroniku, tak ta agresivita tak stoupla za těch poslední 4 roky, že opravdu se nejde divit, že ty lidi se ozbrojujou a že jsem se ozbrojil i já, protože dneska vlastně, ať se podíváte každý den do nějakých zpráv, tak vždycky tam je, že někde někoho přepadli. Jo. A proč se tam koukáte? Proč se tam koukám? Protože... Abyste viděl, že někoho připadl. Abych věděl, co se děje, abych mohl věštit, aby si lidi dávali pozor a nelezli třeba k metru a tak, jo, ale jsou lidi, kteří musí přes to metro jako jet, že jo. Já třeba jezdím autem, tak metrem jako nejezdím, ale jsou lidi, kteří musí tím metrem. Rozumím. A potom teda jen tam hrozí u těch stanic metra, jak jsem zjistil, tak se schromažilo tyhle ty divný týpci, který... Já jsem jednou jsem jel metrem a normálně jsem viděl, jak okrad chlap, kluk nějaký okrad prostě ženskou, že jí ukrad kabelku a skočil do metra, když se zavíraly ty dveře a odjel do další stanice, tam vystoupil. Tak, kdybych to neviděl, nebo za mnou nechodili ty lidi, protože oni za mnou chodí právě s těma tragédiema, takže berte to tak, že já jsem na ty negativní jevy víc zvyklý a víc Rozumím. O nich vím, protože s ničím jiným za mnou lidi nechodí. Rozumím. A tím jsem poznamenaný, že jo? Jako ty psychiatři a jako ty policajti. Rozumím. Milý Stanley, stala se taková zvláštní věc. Já myslel, že naše povídání bude třídílné, ale vy víte, kam míříme, jo? My jsme už zase završili třetí díl. Já moc díky. Pro tento třetí díl na vás budu mít ještě teď jednu otázku a pak si dovolím ještě udělat samostatný díl na velmi důležitou věc, protože se chci zeptat, ale to mi prosím teď neodpovídejte. Jak vidíte konec roku 2023 a vlastně trošku něco o tom roku 2024, ale na to se zeptám potom. Jo. A teďko, abychom skončili pozitivně tenhle díl, tohle povídání, tuhle část, vy jste zmínil, že máte hodně objevů a že doufáte, že jako to lidstvo docení. Jednou docení. Můžete prosím něco zmínit? My jsme o něčem už mluvili tehdy v tom našem památném rozhovoru v kuchyni u mě na Letné, prvním v roce 2017, ale co jsou některé ty objevy? První objev byl, když za mnou začali chodit lidi a ptali se, proč mají tu cukrovku, a když teda jsem jim vyvěštil cenu baráku, tak proč bych nemohl vyvěštit tohle, ne? Ano. Tak jsem vlastně nad tím začal přemýšlet, že jsem poprvně vlastně zjišťoval lidem ten problém, příčiny zdravotních problémů. A tam jsem přišel poprvé na ten můj způsob ty akupresury, že tady na zápěstí máme energetický body. Ano. Když na pravý ruce máme mít plus, na levý minus, nebo obrátce, já teď nevím. A
když se stresem ten organismus zablokuje, protože by se vyčerpal a zemřel jinak, tak se ta energie přetočí. A já jsem přišel na to, že tou akupresorou to zase přetočíme zpátky. Znamená, když někdo udělá tuto akupresoru, tak vlastně znova vrátí ten stav plus minus na to správné místo, jak to má. A je to stejný, jako když si představíte, že budete chtít nabít baterku v nabíječce a dáte tam tu baterku obráceně, tak taky nepůjde nabít, musíte ji dát správně. Tak aby to naše tělo jako baterka šlo nabíjet, tak musí být ta polarita správně. Jo, na ty jedné ruce plus, na jedné minus. A tímhle jsem zjistil, že se to přetočí na to správné staré místo, jak to má být. Můžeme to když tak zopakovat, tu délku, vy jste hovořil 25 minut na poprvé a potom to opakovat dvakrát týdně 20 minut, protože je stresová doba a v té stresové době se ten organismus neudrží dlouho otevřený, protože ten stres má velkou, díky tomu máme velkou spotřebu biologicky účinných látek a energie a to je to, co ten organismus zablokuje. Takže je to vlastně eliminace důsledku stresu, ta akupresura. Tak to je můj největší objev, protože díky tomu se lidi uzdravili i z rakoviny. Protože když se odblokují, tak to tělo nabíde energii, tím pádem přijímá vitaminy, minerály a tím pádem se stane obranně schopným a poradí si i s tou rakovinou. Ale musí být plný energie, vitaminu, minerálu a to je to, jak se uzdravili i ty různý mystici, tak jak jinak. Že jo? Jednak teda těch důvodů bylo víc, mohli zmotňovat tu myšlenku, hýbat s orgánama, čistit tělo od rakoviny. Takže tohle to je můj největší objev, kdy vlastně tímhle tím způsobíme nápravu toho, co způsobilo, co to udělal ten stres. Potom druhý velký objev je, že 70% lidí je v úvozovkách zamrzlých v dětství, což je chyba rodičů. A to je ta doba komunismu a přechod do kapitalismu, kdy to plno lidí nezvládlo a já jsem přišel na to, že potom se chovají vlastně půdově a nemůžou dělat to, co by chtěli, protože si nevěří, jsou závislí, proto podporují ještě tu závislost nějakýma produktama jako alkohol, drogy, cigarety a tím vlastně si zkracují život, protože si nevědí rady se životem, tak si vlastně de facto zkracují život. A to je to, co si ty lidi vůbec neuvědomujou. Ale neuvědomují si to, protože se chovají jako děti. A děti si to neuvědomujou, že si něčím zkracují život. Ale dospělý by měl. Ale to nemůžou být dospělí, že třeba kouří, že berou drogy, že milion lidí je alkoholiků, že jo? Podle statistiky. Tak jak může být milion lidí? To jsou prostě zamrzlí v dětství, který si neví rady se životem. Tak to kompenzují tady tím alkoholem, nebo drogama, nebo něčím. A myslí si, že to tím jako vykompenzují, ale tím to nevykompenzují. To jenom utlumují ty svoje schopnosti a ještě ne vždycky. A myslí si, že na to zapomenou, že jsou závislí, že nejsou dospělí, že se nemůžou radovat ze života a tak dále a tak dále. Takže to jsou ty dva moje největší objevy, pak jich je samozřejmě ještě víc. Přišel jsem na to, že ze stravy nejsme schopni přijímat dostatečné množství biologicky účinných látek. Jako třeba jodu mají všichni málo, jodu mají dost jenom lidi, kteří žijou u moře, protože dýchají i ten jodizovaný vzduch. A já jsem přišel na to, tak jak vlastně mám těch strašně klientů, že i když to jedí ty vitaminy, minerály, tak je tělo prostě přestává mít schopnost přijímat. I kdybychom jedli kilo ryb denně, tak budeme mít málo jodu. A proto mají všichni problémy se štítnou žlázou, proto muži mají problémy s prostatou a ženy gynekologický prsní, to jsou ty rakoviny prsních žláz, jo? Protože to je trvalý nedostatek jodu, pak ty žlázy si dělají, co chtějí a vlastně ten organismus není obraneschopný, tak to není schopen překonat tu dysfunkci těch orgánů, protože když začneme mít nedostatek těch určitých vitaminů, minerálů, tak se to začne projevovat, že to tělo přestane fungovat. Nejdřív se nám to objevuje jako signál, že se něco děje, že bychom to měli řešit a když člověk nedbá, tak nastane nemoc. Že? Takže vždycky nás to upozorňuje, ten nedostatek těch vitaminů, minerálů. Potom přišla virová doba, covid, a to byl můj další objev, že vlastně je, a to není můj objev, že je 12 nevylečitelných infekcí jako chlamydie, borelioza a tyhle ty a navíc se přenášejí sexem, takže chlamydie má každý, borelioza má polovina lidí, protože se přenáší už sexem, se zjistilo a vlastně díky tomu může člověk ochrnout, problémy s kloubama, problémy vlastně s mozkem a do toho se přidal covid. Takže jsem přišel na to, že
prostě v těle se hromadí viry a v té své vizi jsem viděl, že jakmile to překročí určitou hranici, tak buď člověk dostane rakovinu, nebo dostane ten covid, nebo dostane chřipku, nebo nějakou, už je to dneska zmutovaný všechno dohromady, tak to je můj další objev, že jsem přišel na to, jak to tělo vyčistit od těch virů, a to je rakitník, šalvě, zlatobíl, takže tyhle byliny doporučuju 3x za rok, 3 týdny pít a tím se zbavíme virů. Jo. Pak jsem přišel na ty vitaminy, minerály, že plno jich nejsme schopni přijímat ze stravy a to, co nejsme schopni přijímat ze stravy, tak je B3, ty mají všichni málo, protože je jí obrovská spotřeba. Potom nemáme rutin, to jsou žily, tepny, cévy, oči, srdce, proto mají lidi problémy tady s těma orgánama, protože ten rutin je jenom v pohance. A to málo kdo jí, ani nevím, jak vypadá. Takže proto si kupuju askorutin, protože ten tělo přijímá líp s tím C-čkem, než ten rutin samotný. A to je další můj objev, že vlastně některé ty biologicky účinné látky musíme jít pohromadě s něčím, aby je tělo přijmulo. Jako třeba vápník, to mají všichni taky málo. A ten jsem zjistil, že tělo přijímá jenom v kombinaci hořčík, vápník, C-čko. A jestliže nejíme tuhle kombinaci, tak prostě vápník nepřijmeme, pak se lidi lámou kosti, když upadnou, pak mají osteoporózy a jsou odvápněný vlastně a problém, protože jinak ten vápník do sebe nedostaneme. Takže pít nějaký mlíko z kořápky, z vajíček, to je všechno houby platný. Potom je to ten jod, že, který způsobuje problémy se žlázama, toho mají všichni málo. A přišel jsem na to, že ten jod, aby ho tělo přijmulo, tak ho musíme jíst ve 20 hodin. Ve 20 hodin večer? No, takže mezi 20. A já mám tu tabulku těch vitaminů a tam to mám uvedené ty časy, kdy doporučuju to užívat a ty, co to dělají, tak mi dneska děkujou, že všechno okolo padá ty lidi a jenom oni žijou a že jsou přesvědčeni, že tady díky tomu, že dodržují tady ty moje metody, které jsem jim tehdy řekl už před 10-20 lety. Takže tohle to je ten další můj objev, že a proto já toho jim hrzdeně 30 let našel jsem si přírodní produkty, které existují v Česku, akorát, že málo kdo ví, co je přírodní a co není, ale tyhle jsou finské, já jsem tam v tom Finsku byl pozvaný a ukazovali mi to, že to pěstují 100 km za Helsinkama v ekologicky čistém prostředí, skytek, jo. Takže opravdu je to přírodní, tak to do sebe laduje, proto jsem přežil všechno. Jo. No a pak je to teda další na ty chlamydie, které jsou neléčitelné, tak jsem přišel na to, že to nejde vyléčit, ale jde to utlumit. A než antibiotika, které přestanou být za chvilku účinný, tak jsem přišel na to, že to utlumí stejně dobře oregano. Hmm. Takže oregano doporučuji užívat preventivně třeba týden 14 dnů a když se uspí ty chlamydie, tak pak chvíli jsou uspaný, ale když nastydneme nebo dostaneme covid nebo něco, tak se to znova probudí a je potřeba znova to dostat do té latentní formy, takže zase třeba si dát na týden 14 dní to oregano a takhle to dělám a proto nemám problémy. Pak jsem přišel na tu boreliozu, na to zase mě přivedla jedna klientka, která jsem nevěděl, já vždycky vemu, tamhle mám knihy bylin, tak vemu ten abecední seznam a jedu, která bylina by na to byla, takhle mi to intuice napoví. Takže jsem to vyzkoušel, že na boreliozu pomůže štětka lesní. Takže zase užívat 3 týdny štětku lesní, takže zase se vyřeší borelioza a zase se jenom uspí, protože je neléčitelná. No a to jsou ty moje další objevy, kterýma jsme schopni si zachraňovat život a udržet se zdraví. V podstatě, a já tvrdím, že to lidské tělo je nastavené v dnešní době na to dožití se ve zdraví 100 let. No a kdo žije v pohodě, tak ten se nezablokuje, tak nemusí dělat jako presorové, ale to je 10% lidí, jinak všichni ostatní se zablokujou a tím pádem, i kdyby to jedli, tak to tělo nepřijme. To je ten další můj objev. Jo. Musíme mít prostě maximum energie a pak je tělo schopné přijmout maximum těch biologicky účinných látek. Pak je dalších plno vitaminů, to je fosfor, zinek, selen. A ten fosfor, to je oheň pro srdce, mozek, játra. A to, když někdo nemá, tak zase má problémy s kůží a s očima a plno lidí po tom covidu právě s kůží problémy mají. A tam pomůže ten fosfor. A je to i alergie, takže to byl první minerál, který jsem vyzkoušel na mojí tehdy 3leté dceři, která měla takový exémy, že si doktoři nevěděli rady. A já jsem přišel tehdy na to, v tom 89., když se narodila, tak 91, 92, že jí chybí ten fosfor, tak jsem ho koupil tehdy, nebyl v ničem, jenom homeopatická forma a najednou jí exémy zmizely. A už jsem mohl radit lidem, jak na exémy. Takže takhle jsem postupně to všechno zkoušel na sobě, ve své rodině. No a pak jsem to napsal do ty knížky, jak se dožijí 140 let, kterých vyšlo 6 vydání a prodali se asi 200 000. Máte ji tady?
Možná. Já si najdu. Mám. Pro tuhle chvíli, Stanley, poslední otázka. Vidíte zatím vším skrytou ruku stvořitele? No určitě, tak jako... Akorát nevím, proč se vybral zrovna mě. Ona si potřeboval někoho silného. Kdo to utáhne? No, když nad tím přemýšlím, teď jste mi donutil se nad tím zamyslet, tak potřeba někoho tvořivého, kdo to bude rozvíjet a bude tomu dávat ty kombinační schopnosti, protože to není jedna věc, jak jste slyšel. To je prostě 100 věcí. Jo. A kdyby někomu ten svořitel vnuknul, hele, když si veme fosfor člověk, tak se zbaví ekzému, jo, tak to je málo. Jo, protože tady jsem vyjmenoval jako rutin, to jsou oči. Dneska má strašně děti problémy s očima a já jsem zjistil, že všem chybí rutin. A ten rutin opravdu nemáme ve stravě. Jo. Ten nikde není. Takže ten je opravdu jenom v ty pohankový kaše a jenom... A já se pamatuju, že jako děti jsem vyjídal tu bílou šlupku z pomerančů a citronů. A až teď jsem se dočet, nebo po 50 letech jsem se dočet, že vlastně v tom je ten rutin. Jo. Tak to jsou takové věci, které jako člověk dělal třeba podvědomě, nevěděl proč, jo, ale fungovalo to. Stanley, mám velký respekt. Mám respekt a pro tuhle chvíli moc díky. A milí diváci, s jasnovidcem, věštcem, spisovatelem, diagnostikem Stanley Bradleym ještě uděláme jeden díl, protože mám ještě otázku na přítomnost a budoucnost. Jo. A možná, že... Ne, to řeknu potom. Tak děkuju. Děkujeme. Díky.